Ještě nás vítám u dalšího Let's Play kanálu Stay Steak. Já jsem Gundam Odlok a dneska hrajeme hru Animal Race. Okej, tohle je něco z Bible. Každopádně, mnozí z vás se mě ptají, kde beru svoje hry, protože... Samozřejmě jsou magické, mnozí říkají, že to je shit, ale já v tom vidím určité kouzlo. Určité osvícení bohem. A tohle vám dokáže proč. Můžeme se vybrat mezi 8 postavama. Hannah Kuhn, Kane Cougar, Roy Ben the Rhino, Priscilla the Pig, Seth the Sheep, Bethany the Bear, Cat the Goat a Tamar the Tiger. Takže Lovely, tohle je bojovník, tenhle má kuráž, tenhle umí dobře plavat, já tohle je učitel, jasně. Já fakt nevím, co si mám vzít. Já bych začal třeba, já nevím, Roy Ben, nebo ne, začne Priscilla. Protože má klobouk, prostě jednoduše. A jo, tady Priscilla bydlí. Já bych ji vzal spíš do nějakého cizího místečka, někam kam úplně nepatří, ale... Bude bojovat a bude se snažit, takže třeba Gadova galaxie. A difficulty dáme třeba medium. Takže máme se vyhejbat a máme hledat jídlo pro naší energii, abychom vyhráli. Okej, a... Citrolo skáčem nebo co? Tady je ukázku, skvělý. Díky moc. Okej, okay, už to startuje, já jsem poslední zavřeně, tak to je v těch hrách vždycky. A červená. What the fuck? Gyu, oh, počkej, musím... Čím se oh, šipkama. Okej, okay, tak tohle jsem... Já myslím, že se používá VASD, ne šipky, ale dobře. Dobrá. Jo, já vlastně neumím moc dobře plavat, co, protože jsem Priscilla. God damn you, mate! Tamhle je možná, že hamburger, ale to mě k ničemu. Počkej, já to vezmu přes horu. Co o mě říkáš? What the fuck? Jako dobrý soundtrack, ale kde je zbytek? Lidi? Kde jsem? What the fuck? Tohle je možná, že je horší než Sonic Ball. Počkej, já nemůžu... Do you want to... Yes. Okej, okay, tak to se nepovedlo. Tak já se vezmu třeba Bethany a jdem... ...někam jinam. Tak to je... Hezký klobouček Bethany, ale ty oči jsou... Já se omluvám za svoji blbost, ale... Já nevím, já prostě používám VSD ve všem. Myslím, že to je Hannah, že před námi je Hannah the Horse. To je učitelka. Bůh se o vás stará, šalom! Takže tohle je jako křesťanská hra, nebo já nevím. To celý o tom, že nějak chceme vybudovat archu nebo co. Hannah zajíc. Ok, takže tady je Hannah nejrychlejší, protože to je její biom prakticky. Fuck. Ale vem si nějaký jídlo. Musíš dohnat aspoň ovci, hele jo. Všichni jsme bohovi ovečky. Nám teďko nedávno před školou jsme tam měli... Počkej, crow poop, to asi nechci, ne? Nechci. To je tady sere ta vrána. Se dávno před školou měli nějaký proroky právě, že? A mimochodem, když skáču, jak jsem rychlejší mnohem, takže to bych měl využívat. A ty nám rozdávali Bibli, jo, jako regulárně, což je jako, že bych řekl možná nezákonný, ale tak co, no. Tak konec. What the fuck? Co? Co děláš? Bethany, uklidni to. Bethany, ne! O můj bože, je tolik akce, to je lepší než Far Cry tohleto. Vážně. Je tady i vodní akce, kdyby to nestačilo. A já jsem první, ne? Myslím, že jsem právě přeběhnul. Naší učitelku. Skvělý, další jumping. Počkej, klouzačka, oh my god! Oh my gosh, to je jak v Liberci, tyjo, tu jde úplně to. Ale já jsem to tady trochu ztratil. O můj bože, běž, nektarinka! What the fuck, ne, špatná cesta. Ale Bůh mě ukázal lepší cestu. Ohně ostroje. Wow, ok, to nejsou, to jsou. Musím běhnout. Co, člověk? The fuck, co se to... Já už to hrál kdysi PewDiePie, asi rok 2012, ještě když neměl 30 milionů, nebo kolik to teďko máte. Ano, jsem způsobem ho kopíruju. Ale jsem za... Fuj, co to je? Stajte mě ven z těch
shit. Mimochodem ten komentátor je ten nejhorší komentátor, který jsem kdy slyšel. A Beavis by byla úžasný. A ten soundtrack to je taky nějaký křesťanský rock, ne? Teda. Jo, je. Proč? Bože, proč? Doslova. Měl bych se potom přečíst tam ten story mod, protože něco z Bible, nějaký výrivky. Co z Genesis, takže nějaký začátek světa. Co jsem to sebral? To pro jako lidský maso. Ne. Ok, jsem druhej. Ken Dukuger je první. Hannah the Horse je třetí a Save the Sheep. Poslední. O bože. Počkat, co se děje? Co to je? Congratulations, Ken Dukuger. Ale to je jako prorok nějaký nebo bůh možná? Ne, to je Noé. A on se ho vybere asi na archu, ne? Za to, že vyhrál. Co to... Tohle je... Je to vůbec možný? Já jenom doufám, že to je ze srandy, protože pokud to není ze srandy, tak... Možná to je lepší než Šerkyslav. Co se to děje? To sakra děje. Oni se mi snaží vymítat mozek nebo co? Jako běží to na 60 fps, ale ta duha, skvělý. A teď konci ho vybere, pokud to dobře chápu. A Kane tancuje. Bože, já takový pocit, že by tohle to měli přidat jako game mod do Gapsomateru. For God so loved him. Jelikož Bůh tolik miloval svět, dal nám svého jediného syna. Kdokoliv nemá rád Boha, tak nezná Boha, protože Bůh je láska. Podívejte se na dveře a klepejte, nebo tak něco, jestli někdo slyší můj hlas a otevře dveře, tak už jsem to nestihl. Sakra motýl. Oh my God, jsou MLG. Koukejte na ty exploze. 15, 10 IGN. Můžu nějak přeskočit? Můžu, celou tu dobu jsem tam mohl před... Vážně. A tady jsou písničky. Co se to děje? Co bylo to předposlední zvíře? To bylo... Jo, to je nosorož. What the fuck? Vytvořte čisté srdce, copyright 2002. Bůh. The fuck. Tohle je ta vánoční atmosféra, o které všichni mluví, protože Priscilla do piky prostě. Koukejte na ty krásné oči a ty pohyby tygra, to je. Já. I Bůh tančí. O můj bože, já... My se dokonce můžeme vybrat z těchto všech pařeb. Já... Play all songs. Hej, já jdu závodit a to se sebe musím dostat ven. Pojedu za Geda the Goata, protože má čepičku. A asi má nějaký indiánský předky. A dáme si... Rojbenovi... Betanis Blaster, tam mohl by nějaký děla. A nebo já nevím, proč mám indiánskou čepici prostě. Ok, takže mačkám plyn, neboli šipku dopředu a to byla rychlovka, to bylo, a to dojumpuju. Já prakticky cheatuju, ale koho to zajímá. Ok, kukurica. Oh, ok, já tam, oh, ne. Vraťte mi moje místo, chcem... Ok, nastoupil jsem, skvělý. Ok, tady začíná ještě water dráha a tamhle letadlo, takže tentokrát místo toho, aby na nás kadil krkavec nebo co to bylo, tak jsou tady piraně a bomby. Můžu nějak vyskočit nahoru? Budu rychlejší. Myslím, že ta koza nemá tak dobrý plavání. Běž!
to je tak intens. Já myslím, že to nezvládnu, tamhle loď. O můj bože. Má to vůbec nějaký dno? Má to dno. A ten zpěvácký výkon, to mě taky úplně odpálilo. No tak jeď. Ne, jak se jmenuje, tak on má nejlepší plavání, co ten ovcouš. Ne, počkej, já jsem koza, on je ovce, nebo... Tady funguje. Wow, co to je? Krysy, skvělý. Běž. Wow, mate. Lezou z kadibutky, skvělý. Už nás pozorují křesťani. Já myslím, že půjdu do pekla za to, že to hraju, jo? Jakože, jestli peklo existuje, tak tohle mě tam dostane, tohle je vstupenka. Nebo možná právě, že naopak. Těžko říct, jaký názor na tohle to mají křesťani. Já jsem viděl nějaký video o tom, že křesťani měli nějaký jako Vatikán celkově, jako církev, ne křesťani, ale církev. Měla problém, a já jsem vyhrál. Že církev měla problém s Pokémonama. Já už nechci. To už jsem, ale já jdu Roybena. Protože prostě překrásný. Některý je jeho svět. Roybenovy cesty. Takže tohle by mohlo být zajímavý. Se nám hard, protože jak jste viděl, byl jsem krásný. A jsou tam dinosauři. A lokomotiva. A cookies a nějaký houby. Celkově patrce akčně. Můžu nahodit nějakou jinou písničku. John 3.16. Jelikož Bůh miloval svět, který dal jeho jedinému synovi. My jsme v pekle. Znamená to, že ta ovce je ďábel, nebo... Já to předpovídal, protože jak nad náma vyhrávala, to byl nějaký čítlí celý. Krásný. Přijela Noemova archa. Oni se bugli, ne? Okay, já startuju, mám krásnou prdelku, ale prstčela má hezčí, taká růza. Prstčela je taková teen, to je. Okay, steak, bagel, chtělo by to být z hostiček. Oh my giz, i my giz. Oh, sorry. Čuž si kdokoliv, myslím, že to je nějaký světec nebo apoštol. Pickle. Nějakou okurku jsem piknul. Pizzu, wow. Ok, takže tady jsou nějaký továrny. What? Ok. Přijám takový pocit, že ten nosorožec je žid. Má takovou tu čepičku. Když ne, to je asi viking spíš co. To je lež, protože vikingové to měli jenom pterodaktylové, skvělý. Oni to měli jenom z tradice. Nech mě bejt! Takže dinosauři jsou z pekla, mami. Jo, jsou z pekla. A stejně tak domky ve vodě. Žádný houseboaty si nedo... další vodopád, skvělý. Ne, počkat, co? Tohle konec? Ne, je to... Wow. Co? Wow. Ok, tohle mě trochu zmátlo. Musím speednout, jinak mě dožene Priscilla. Protože tam byl payphone. Tak bych se mohl zavolat. Co? Já nechci umřít! Oh. Takže teď mám jako utíkat. Ne, já jsem nasednul za jízdy, skvělý. Oh, zadeček. A teď to projedu. Proč? Proč a jak někoho napadlo tohle stvořit? Já prostě... A ta hudba, mě zajímá, jestli je copyrightovaná. Oh. Ok, makes sense, jasně. Ok, takže tady mám steaky, musím následovat jídlo. Co mu je? Pak rovnil nějaký křeče nebo tak něco? Běž! Ovečko, běž! O můj bože. Už mě vystřelil tady rychle. Jsem připravený! Wow! Nějaká zpomalená verze, tý
písničky. Ok, muselo tam být sklo, abychom... skvělý, skvělý, skvělý. Ok, pizza, už vidíte, že mi to speeduje maličko. Znamená, kde jsou ty balonky? Tohle bludiště, co? Je nové, roztoč to Noé a teďkon ty. Já si nepamatuju jejich jména. Myslím si, že tohle to je Get the Goat. Tohle je oltář, tohle je Priscilla the Pig, to Tamar the Tiger. Měl by to udělat komiks regulárně, ty. Tohle je Seth the Sheep, myslím. Ten co umí vznést. Ne. Jak se jmenuje? Tohle je Bethany the Bear. Tohle se taky nepamatuju, jsem za něj ani nehrál. Za ty, za který jsem nehrál, se nepamatuju. Škoda. A za nosorožce jsem hrál a za... Jak se jmenuje? Baby. Ale... Já se s vámi loučím, snad se vám to... Jo. Snad se vám to líbilo a... Stay steak! Like if you're a potato, comment if you're a tomato.